Ahoj milí diváci, vítáme vás na našem kanále King Gardens. Jsme zahraničí a tady na YouTube točíme videa o nás a naší práci. Jak je již naším tradičním zvykem, že to omílám furt dokola jako blázen. Nicméně, dneska budeme pokračovat v započatých prácech a budeme pokládat zde trávníkový koberce a vy se můžete těšit na záběry ze zahrady z naší práce. A na konci videa, aby jsme vás taky nějak obohatili, vám řekneme takový lehký návod, jak následně v 14 dnech se o trávník starat, tak se můžete těšit, že opět něco povíme a že nebudeme jenom kvákat nesmysly. Takže my jdeme na to, jdeme makat a není čas. Trávník se musí co nejdřív položit. Takže my jdeme na to. Nám pofukuje a tady je mistr odborník všech odborníků Vítek někde od Opavy, co realizuje lidem zahrady. Proč chodíš ke mně tak blízko, abych zase zabral tvůj obličej? Ne, ty jsi přišel ke mně. A Vítkovi vinové boxerky z Opavy, koupíte jedině v Opavě. Práci máme hotovou a teď vám řekneme návod na prvních 14 dní. Takže neskákat, nehopsat, nechodit, jenom zalívat, kontrolovat, jestli je trávník správně zavlažený, po 14 dnech první pokos, navíš a samozřejmě pohnojit. A my se budeme těšit zase příště, přátelé, protože od příštího týdne začínáme naši první letošní velkou realizaci zahrady a vy se můžete těšit, co my zase vyvedeme. Pa! It's catching fire.